Jsou vaše vlasy poškozené nebo lámavé? Hlavním důvodem je ztráta přírodního vlasového pojiva. L'Oréal vytvořil látku, která ho plně nahrazuje. Nový LCF proti lámavosti vlasů s cimenceramidem. Regenerační péče obnovuje vlasy pomocí přírodního vlasového pojiva, které zaceluje a vyhlazuje jejich povrch. Po 10 aplikacích jsou vaše vlasy zregenerované, posílené a hebké na dotyk. LCF proti lámavosti vlasů s cimenceramidem od L'Oréal nahrazuje přírodní vlasové pojivo. Zapomeňte na poškozené nebo lámavé vlasy, protože vy za to stojíte.